Roman Hanák, předseda krajské organizace ČSSD v Jihomoravském kraji, v současnosti také náměstek hejtmana Michala Haška pro oblast dopravy a majetku, kandidát ČSSD do krajských voleb, kde kandiduje ze 3. místa a dříve 6 let asistent tehdejšího poslance Bohuslava Sobotky. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak vyhrajete volby? Tak bylo by asi špatné, kdyby jsme nešli dole s tím, že chceme vyhrát volby. A na kolik procent si věříte? Já si myslím, že jsme schopni získat někde kolem 25%. Je to odvážný odhad? Je potřeba být odvážný. Takže bude Michal Hašek znova hejtmanem? Michal Hašek je lídr sociální demokracie a pokud vyhrajeme volby, tak je pravděpodobné nebo je zřejmé, že Michal Hašek bude hejtmanem. Teď trochu k vám. Na přelomu let 2015 a 2016 jste na postu náměstka hejtmana vystřídal Zdeňka Pavlíka. Michal Hašek tuto změnu komentoval slovy, že je na čase dát šanci novým tvářím, které půjdou do klání o důvěru voličů na podzim 2016. Čím jste pomohl ČSSD k tomu, aby na podzim uspěla? Já jsem se začal intenzivně věnovat oblasti dopravy a majetku. Podařilo se nám do oblasti dopravy z krajského rozpočtu vyčlenit více finančních prostředků a také dotáhnout do zdárného konce projekty regionálního operačního programu bez nějakého pochybení a bez nějakých větších korekcí. Dobře. Kdy se v politice vidíte za 8 let? Politika je velmi složitá práce a velmi složitá oblast a těžko předvídat, kde se budu vidět za 8 let. Mě baví kontakt s lidmi, já ještě mimo to, že jsem náměstkem, tak také starostuji v malé obci Kobylice u Brna a mě prostě baví dělat ty viditelné výsledky. Nebaví mě úplně, nebo nebavila mě asi práce poslance nebo senátora, kde přece jenom ty výsledky nejsou hmatatelné, nejsou tak přímo vidět, jak tady ten kontakt s lidmi na Jižní Moravě nebo kontakt s lidmi v naší obci, když něco se podaří, tak je to takové hřejivé u srdce. V případě úspěchu ČSSD v krajských volbách, s kterou stranou byste vstoupili do koalice? To je těžké odhadovat, záleží, zajíce se počítají až pohonu a je potřeba napřed znát výsledek voleb a znát toho, kdo se dostal do krajského zastupitelstva a my jsme připraveni jednat se všemi subjekty, které se dostanou do krajského zastupitelstva. Dobře. Kdo je vaší největší konkurencí? Naší největší konkurencí na Jižní Moravě je asi hnutí ANO. A jakým způsobem vznikala kandidátka ČSSD? My jsme se snažili postavit silnou kandidátku za sociální demokracii. Máme zde spoustu zkušených komunálních politiků, protože Jižní Morava je specifická. My máme hodně komunálních politiků, úspěšných komunálních politiků, kteří již po několikáté obhájili křeslo starosty, například v okresních městech. A také samozřejmě jsme chtěli docílit na jiné oblasti, ať jsou úspěšní podnikatelé, tak lidi ze sociálních oblastí a podobně. Takže tu kandidátku navrhovalo vedení a nebo šlo ze spoda? My jsme letos poprvé vyzkoušeli nový systém, kde kandidátku schvalovali všichni členové sociální demokracie v Jihomoravském kraji. Děkuji. Tak, teď bychom přešli k cílům a prioritám pro ČSSD v Jihomoravském kraji pro tyto volby 2016. Takže co je takovým ústředním tématem těchto voleb? Pro nás je důležité zhodnotit naši 8letou práci. My jsme 8 let ve vedení kraje, já si myslím, že sociální demokracie se nemá za co stydět za těch 8 let. My jsme neprivatizovali nemocnice, my jsme se snažili opravit silnice v Jihomoravském kraji, snažili jsme se také vybudovat další sociální zařízení, takže prioritně pro nás je revize toho, co jsme za těch 8 let udělali, vysvětlit lidem, že sociální demokracie je dobrá volba a umí hospodařit v rámci Jihomoravského kraje. Takže kam se tedy hodláte posouvat? Říkal jste, že teď třeba byly prioritní opravy silnic. Je nějaké téma, které by bylo takové největší pro ten váš budoucí program? Tak pro mě osobně je důležité, bylo by asi špatně, když zastávám oblast dopravy a pro mě je samozřejmě důležité získat pro dopravu co nejvíce finančních prostředků. Pro nás jako sociální demokracii je důležité neprodat krajské nemocnice, tak aby zůstaly opět majetku kraje. To si myslím, že lidé musí zvážit, jestli chtějí privatizovat nemocnice, což hnutí ANO říká v některých krajích, že chce privatizovat nemocnice. My nechceme privatizovat, my chceme dostupné zdravotnictví pod dozorem kraje.
A je teda nějaká věc, kterou byste řekli, že třeba litujete jí, že se nestihla za těch posledních 8 let, nebo co se odložilo z různých důvodů, ať už to byla ekonomická krize, cokoliv, co právě by mohlo přilákat voliče k tomu, aby vás zvolili na další 4 roky? Víte, to jsou taková palčivá témata, jako je například D43 nebo rychlostní komunikace na Vídeň. To jsou témata, které kraj není přímo investorem a přehazuje se takový horký brambor, že kraj nemá zásady územního rozvoje, tak za to může. Zase na druhou stranu kraj schválil zásady územního rozvoje, které soud zhodil, takže já si myslím, že je tématem nejen pro Jižní Moravu vybudování rychlostních komunikací, je to moje gesce, ale nemůžu některé věci přímo ovlivnit, protože investorem je zase Ředitelství silnic a dálnic. Tohle je složité téma, které se určitě nepodařilo a bylo slibováno již po několik volebních období, nejen sociální demokracií. Určitě k tomu se ještě možná dostanu. A teď trošku k rozpočtu kraje. Kraj v roce 2016 jde opět podle schváleného schodkového rozpočtu, kdy bude kraj hospodařit s vyrovnaným, po případě přebytkovým rozpočtem. Můžete garantovat, že když vyhrajete volby, nebude příští rok schválený rozpočet opět schodkový? Já nemám za to, že by byl schválen schodkový rozpočet. Na rok 2016 schodek 103 863 korun. 103 000 je schodek rozpočtu, tak si myslím, že já mám za to, že jsme schvalovali vyrovnaný rozpočet a nejsem si vědom tady tohle schodku. Na druhou stranu 103 000 rozpočtu kraje není žádná významná částka. My se snažíme hospodařit efektivně, využívat každou korunu efektivně a například v minulých dnech proběhla pseudokauza okolo Michala Haška, kde jsme byli osočováni za to, Michal Hašek, že využíváme hodně finančních prostředků pro propagaci a my jsme po nástupu do krajského zastupitelstva zrušili například Jihomoravské noviny, které vycházely a stály několik desítek milionů, tak jsme zredukovali tuto propagaci a nasmlouváváme si mnohem menší propagaci v řádech jednotek milionů korun, takže snažíme se prostě hospodařit jako řádný hospodář. Na druhou stranu se dotují i jiný subjekt, ať už to jsou hasiči nebo třeba velké investice dolů na velkou cenu brand nebo velké dotace. Tak není to mrhání peněz, my nekupuje si třeba ČSSD hlasy potenciálních voličů? Já si to nemyslím. Vidím to i z pohledu starosty obce. Když máte problém, ať už je to na obci nebo v Jihomoravském kraji, tak hasiči je akceschopná skupina, na kterou se vždycky můžete obrátit a hasiči jsou vždycky připraveni pomoci, takže asi stejně jako další kolegové zastupitelstvu vážíme si práce hasičů a určitě si myslím, že ty peníze nejsou mrhány. Dobře. Co se týče velké ceny, tak jelikož bylo v minulých letech nějakým způsobem neprůhledné financování nebo neprůhledné využívání dotací, tak Jihomoravský kraj se domluvil s městem Brnem a letos pořádá poprvé velkou cenu sám, tak já věřím, že ta cena vyjde s nulou, nebude ani prodělek, ani výdělek a je to samozřejmě první pokus, takže uvidíme, určitě bude co zlepšovat a věřím tomu, že to bude transparentnější než v minulých letech. Jak se daří nakládat s finančními prostředky na opravy silnic? Podívejte, to je zase složité téma v tom, že po vzniku krajů a převodu silnic z druhých a třetích tříd na kraje obdrželi tyto komunikace s vnitřním dluhem. Stát přestal na tyto komunikace přispívat, jsou nevypořádané pozemky pod těmito komunikacemi, takže máme problém potom s jejich následnou opravnou rekonstrukcí, protože my musíme vykupovat tyto pozemky a to jsou peníze, které nikdo nevidí, to jsou peníze řádově desítek milionů ročně, tak aby se mohli prostě investovat do těch komunikací, musíme mít vypořádané pozemky, takže snažíme se, ale ten vnitřní dluh nedoženeme za jednotky let, je to běh na delší trať a mým úkolem je, aby se ten časový horizont co nejvíce zkrátil, aby se řidičům na Jižní Moravě jezdilo dobře. A co vám v tomto dělá největší problém? Komunikace se státem, výkup těch pozemků nebo to zadlužení? Tak je to ten vnitřní dluh. Samozřejmě my nemůžeme z krajského rozpočtu dát například miliardu ročně nebo 2 miliardy ročně jenom na komunikace. A jsou tady další oblasti, je tady školství, je tady zdravotnictví, takže mým úkolem je, aby do
silnic šlo co nejvíc finančních prostředků a také se prostřednictvím asociace krajů snažíme zdůvodnit státu, že jsme připraveni čerpat tyto finanční prostředky například ze Státního fondu dopravní infrastruktury a chceme zakotvit to, aby tyto finanční prostředky šly na kraje ne nárazově, ale pravidelně každý rok v nějakém finančním objemu. My jsme připraveni projekčně proinvestovat v řádu 1 miliardy korun tyto finanční prostředky. Když jsme se zrovna teďka bavili o silnicích 2. a 3. třídy, tak možná by mohlo pomoci to, co bylo v programu pro volební období 2012-2016 a to zavedení mýta pro nákladní dopravu na těchto silnicích. Můžete shrnout, jaké kroky se v této věci učinily? Tak my samozřejmě pracujeme na zavedení mýta na silnicích 2. a 3. tříd, jednáme také s ministerstvem dopravy, ale je to běh na další trať. My se snažíme dělat ty kroky, které by zamezily vjezdu přetížených kamionů a nákladní dopravy na silnice 2. a 3. tříd hned. Například podporou vážení. My jsme přispěli v letošním roce na Policii České republiky na nové vážící zařízení, mobilní vážící zařízení, tak aby tyto kamiony vážila, pokutovala a zamezila vjezd na tyto naše komunikace. Určitě. Kromě toho mýta tedy byl slíben také též obchvat Břeclavi. Jak je možné, že se tedy nyní můžeme dočíst, že se ho obyvatelé dočkají až v průběhu několika let nebo v horizontu více let? Tam myslím, že u obchvatu Břeclavi byl problém s vyřízením stavebního povolení a bohužel dneska je taková doba, že je spousta připomínek, spousta jiných variantních řešení a tak tomu bylo i u obchvatu Břeclavi. Takže zatím žádné konkrétní stanovisko se k této věci říct nedá, třeba jestli ten horizont se nějak zkrátí, neskrátí, zatím se neví. Zatím se neví, těžko předvídat. Dobře. Plánuje kraj pomoci městu Brnu s rozšířením Žabovřeské ulice, jakožto součástí Velkého okruhu? Tam je tato otázka spíš by patřila na stranu města Brna. My zatím nejednáme s městem Brnem o nějaké participaci. Dobře. A ještě tady mám poslední otázku na dopravu, o které jste vlastně se už trošku zmínil, takže jestli byste mohl shrnout, jak to vypadá s dálnicí Brno-Vídeň. V Rakousku už se něco staví, u nás je tento proces stále ještě tak trochu ve zdržení. A jak velkou vinu nese třeba kraj kvůli nějakým problémům? Tak kraj, co jsem zmínil už v předchozí odpovědi, může nést jedinou vinu, že neměl schválenou trasování této rychlostní komunikace v zásadách územního rozvoje. My jsme to trasování schválili do konce volebního období, tudíž do října budou schváleny také zásady územního rozvoje a já si myslím, že potom už je to otázka na ředitelství silnic a dálnic. Nové zásady územního rozvoje dle kritiků stále ale neřeší některé sporné body obsažené v původních zásadách, které zrušil Nejvyšší správní soud a obsahují příliš mnoho územních rezerv, čím se de facto odkládá řešení dopravních problémů na neurčito. Je možné, že zásady opět skončí před soudem. Jak hodláte postupovat v případě, že i nové zásady budou opět zrušeny Nejvyšším správním soudem? To je samozřejmě legitimní, že můžou být stávající zásady územního rozvoje napadeny. My jsme přesvědčeni o tom, že tyto zásady územního rozvoje jsou dobře zpracovány. Také jsme udělali maximum možného, že jsme komunikovali ve všech okresních městech nebo ve všech okresech. Snažili se vypořádat maximum připomínek. Samozřejmě nikdy nejde vyhovět všem, co se týče územních rezerv. Já vím o jedné územní rezervě a to je okolí města Brna, takže si myslím, že je to určitý handicap, nicméně zbytek celého kraje je řešen v těchto zásahů územního rozvoje. Dobrá, tak přejdeme ke zdravotnictví. Jak se díváte na stávku jihomoravských záchranářů? Dá se tento problém nějak systémově vyřešit na krajské úrovni? Je to trošku slovíčkaření, nemyslím si, že to je stávka, mám pocit, že zdravotníci nemůžou jít do stávky, oni můžou vyhlásit nějakou stávkovou pohotovost, takže my se snažíme tuto situaci řešit, posílili jsme finanční prostředky na záchranku
a věřím tomu, že tato situace bude vyřešena. A podobným problémem může být třeba to, že kraj sice v posledních letech investuje do velkých nemocnic, lze ale něco udělat s nedostatkem obvodních lékařů v některých městech. Obvodních lékařů, já si úplně nemyslím, že to je kompetence kraje. To je spíš zase dotaz na ministerstvo zdravotnictví, potažmo. Jediný způsob, co mě napadá, je motivace lékařů nebo studentů, aby studovali zdravotnickou školu, potažmo potom pokračovali na vysokou školu zdravotnickou, ale to je jediná motivace, to střední školství nebo posílení středního školství, aby bylo více zdravotníků. Jinak si myslím, že to je mimo kompetenci Jihomoravského kraje, jsem přesvědčen, že to je mimo kompetenci Jihomoravského kraje. Dobrá, a poslední otázka, co se týče zdravotnictví. Kraj převzal nedávno nemocnici v Ústopečích, která byla dříve zřizována tamním městem a vzal tak na sebe i její dluhy. Je to podle vás správné, aby kraj převzal takto finančně náročný závazek? Já si myslím, že to je správné. My samozřejmě musíme teď přehodnotit koncepci zdravotnictví, ale nám Ivančická nemocnice zapadá do systému a nám se jedná o dostupnost lidí k lékaři a tam sehrává Ústopecká nemocnice výraznou roli v dostupnosti. Dobře. Zemědělství. Typickým moravským produktem je víno. Myslíte, že má smysl podporovat soukromé vinaře? Určitě a také to činíme. A na jaké jiné lokální produkty by se měl kraj zaměřit s podporou? My se samozřejmě snažíme podporovat i další záležitosti, myslím, že regionální potravina a jsou to lokální témata, ať už je to nějaké období sucha nebo napadení nějakou chorobou, tak se snažíme prostě zemědělcům vycházet vstříc a nějakým způsobem kompenzovat tyto ztráty. Výkyvy počasí jsou velké téma, způsobují zemědělcům velké škody. Jakým konkrétním způsobem kraj může pomoci? My teď kolega radní Chlup teď intenzivně pracuje na projektu nebo programu řešení sucha, takže to je jeden z výsledků nebo v budoucnosti práce Jihomoravského kraje. A ještě jedno téma je propagace kraje, o kterém jste taky na začátku hovořil. V roce 2015 se podle údajů Centrály cestovního ruchu ubytovalo v hotelových zařízeních na Jižní Moravě 1,5 milionu turistů. A to znamená, že za poslední 3 roky se ten počet návštěvníků zvýšil asi o 200 000 a nejvíce k nám přijíždí turisté ze Slovenska, Polska a Německa. Jakou formou hodláte kraj propagovat, tak aby se nadále ten počet návštěvníků zvyšoval? My se snažíme pořád vymýšlet nové taháky na Jižní Moravu. Například teď jsme se dohodli s Rakouskem na zřízení turistbusu, který jezdí okružní jízdu na hranicích Česka a Rakouska a vozí turisty, ať už z rakouské strany do Česka, tak z Česka do Rakouska. Samozřejmě se snažíme, jedna z propagací je mimo jiné i velká cena České republiky, potažmo Brna, kde Jihomoravský kraj sehrává významnou roli a je zde viditelný. Takže neusínáte na Vavřínech. Přitom, když 200 000 lidí se nám zvýšil ten počet návštěvníků, tak stále plánujete nové věci. Plánujeme, například jsme také otevřeli nový Archeopark Pavlov a to jsou další, který má velkou návštěvnost hned od svého otevření, takže to jsou projekty, kterými chceme lákat lidi na Jižní Moravu. Dobře. Z toho, co my jsme zjistili, tak také se v loňském roce a letošním kraj zaměřil na propagaci některých regionů tím, že vydával turistické mapy a karty návštěvníků. Bylo to Znojemsko, Polí, Boskovisko, Blanensko. Můžete poodhalit, jaké další regiony se chystají tímto způsobem, nebo netušíte? To je na regionální rozvoj. Dobře. A ještě poslední věc k tomu, o té pravděpodobně tušíte něco. V uplynulých letech byl Jihomoravský kraj propagován také způsobem, který mohl být svým způsobem kontroverzní. Teď mám na mysli třeba klip, který se promítal v kinech s lidmi, kteří tančili okolo známých památek, anebo třeba vynaložení 2 milionů korun v rámci seriálu Vinaři na televizi Prima. Máte pocit, že tento způsob propagace byl efektivní? Hodláte v něm nějak nadále pokračovat? Určitě chceme propagovat Jižní Moravu.
Tyto dva zmíněné případy jsou diskutabilní, ono na všem zlém je potřeba hledat něco pozitivního. Já vím, že v seriálu Vinaři se jihomoravští vinaři ohrazovali proti tomu seriálu, protože víceméně do jisté míry zesměšňoval jihomoravské vinaře. Na druhou stranu určitě to jistou propagaci udělalo tento seriál, stejně tak jako zmíněný klip, který měl obrovskou sledovanost. Já si myslím, že tím, že se o něm psalo, tak měl obrovskou sledovanost. Takže neříkám, že to byla úplně nejlepší forma propagace, na druhou stranu si myslím, že nebyla úplně špatná. Teď trošku k Michalu Haškovi. Kvůli kauze neexistující mluvčí Michala Haška jste v první půli srpna se scházelo vedení Jihomoravského kraje. K čemu jste dospěli? Ta kauza vyplynula nebo nabobtnala v termínu, kdy Michal Hašek byl na řádné dovolené. Já jsem byl pod palbou novinářů a mojí reakcí bylo svolání předsednictva ČSSD, nebo krajského výkonného výboru ČSSD, kde jsme chtěli vysvětlení od Michala Haška, jak on vidí vůbec tady tu kauzu, jak ty problémy budeme řešit. My jsme se primárně zabývali přípravou voleb, protože volby jsou za dveřmi a samozřejmě jsme vyslechli Michala Haška. Pro nás to vysvětlení od něj bylo dostatečné. Poté jsme měli tiskovou konferenci, kde Michal Hašek vysvětlil novinářům jeho postoj k této kauze. Ono je potřeba si tu celou kauzu rozklíčkovat, pod čím se Michal Hašek podepsal, jakým způsobem Michal Hašek komunikoval s Brencovou nebo nekomunikoval, jakým způsobem Michal Hašek komunikoval s paní Proutníkovou nebo nekomunikoval. Ono, když si to člověk pořádně rozebere, což já jsem udělal, tak tam nejsou přímé souvislosti na přímé vazby, že by Michal Hašek něco udělal špatně. Tak jak to interpretují novináři, že Michal Hašek si něco objednal, ani pod jednou objednávkou Michal Hašek není podepsán. To, jak byly samozřejmě vykazovány, nebo jak byla vykazována práce, to už je potom otázka na krajský úřad, který si nasmlouvával tyto poradenské nebo reklamní práce a v současné chvíli celou záležitost bude prověřovat kontrolní výbor a probíhá také kontrola na těch zmíněných odborech na výkazech té provedené práce. Do 8. srpna mohly politické strany mít kandidáty na svých politických stranách. Nemyslíte tedy, že je chyba, že Michal Hašek zůstal v čele kandidátky ČSSD? Já si to nemyslím, že by to byla chyba. Navíc já respektuji demokratickou volbu celé členské základny na Jižní Moravě a tam jak navržená kandidátka, tak Michal Hašek obstáli s velmi silným mandátem. Spousta novinářů a komentátorů spekuluje, že načasování této kauzy není náhodné. Vlastně i Michal Hašek trošku brojí proti některým opozičním silám. Kdo v tom může mít prsty a co z toho může mít? Je to ANO nebo nějaká opoziční síla uvnitř ČSSD? Já si myslím, že je zřejmé, kdo tuto kauzu nejvíce živí ještě do posledních dnů, je volební plátek hnutí ANO a to je bohužel Mladá fronta dnes. Dobře, děkuji. A tímto bychom vám asi poděkovali za všechny vaše odpovědi a že jste tady s námi strávil to asi půl hodinu a přejeme vám hodně štěstí do voleb. Já děkuji za vaši návštěvu a ať se vám daří v dalším studiu. Děkujeme. Díky moc.